Vysočina hledá talent. Tak tady právě Síl byl dneska před skokanem Dua, které se říká Dua Amatér. Děvčata, zdravíme vás, hezké ráno. Ahoj. Dua Amatér, Martě a Terka, holky, vy jste ze Žďáru, to můžeme prásknout. Možná Žďáráci by teďka mohli zamákat na Vysočina hledá talent.cz, tam se pro vás hlasuje. Jak jste se vyspali na dnešek? Krásně, hezky jsme si pozdělali tady u vás. Jo. Je fakt, že vy působíte hrozně spokojeně po ráno, teda to se málo kdy vidí. Ale faktem je, že já jsem si toho všiml teda už vlastně v rámci semifinále, že to jsou strašně pozitivně naladěný děvčata. Mm-hmm. Jakmile jste vystoupili na pódiu, tak hnedka z vás šla ta pozitivní jaksi nálada, atmosféra a tak dále. Pojďme si dát ukázku právě z toho samotného semifinále. Proč nemůžeme dětmi věčně být, koukat na plující mraky a nic neřešit? Neřešit to, jak vypadáme, nebo značku, do které se oblékáme, svůj vlastní názor na svět mít. Nemít jediný problém, co nejde vyřešit. Mám já tato vypusu na noc dát a nad maličkostmi se usmívat. Duo Amatér přímo ze samotného semifinále, teďka ze záznamu. Děvčata, kam chodíte na inspiraci, protože vy máte celou řadu svých textů. No, máme svých textů 9 zatím. Uhum. A na inspiraci tak nějak ze života asi. Ze života hlavně všude. Inspirace všude. Je prostě všude kolem. Uhum. A když něco, tak se to zkusíme převít do... To jsou ty otevřený oči, jak jsme včera přesně, říkali už. Přesně tak, a je to tak, že si to hned jako píšete do deníčku, nebo ve chvíli, kdy přijdete domů, tak já to musím napsat, abych to nezapomněla. Nebo v noci, že se zbudíte s inspirací. To přichází třeba u oběda, když nás napadne nějaká věta, no, tak si to hned zapíšem, buď když nemáme po ruce papír, tak do mobilu, nebo tak. My máme v tomhle tom, nevím, Heluš, jestli to děláš ty, já třeba, když ti napadne, co těm lidem chci říct během dne, tak já si to taky jak blbej píšu, jo? Takže my jsme vlastně taky takový jako autoři něčeho. My jsme autoři, akorát tomu nehráme. Tak, asi, což je možná škoda pro ty lidi. No. Děvčata, finále se blíží. Jak máte podchyceno to, aby pro vás lidi hlasovali? My se tady ptáme pravidelně a dozvídáme se docela originální kousky. Byla tady kapela, která dokonce má vlastní plagáty, jo, výlepový plochy, všude jsou hele vylepený. Jak vy to máte podchycený? My teda plagáty nemáme. No. My to tak celkově asi, já nevím, my to sdílíme na Facebooku, jako asi všichni, ale hlavně nám hrozně pomáhají naši fanoušci, protože to sdílí mnohem víc než my. Jo, takhle, a to je ideální stav, ale. To je super. Fakt ta podpora těch lidí jako na náš účet neuvěřitelná. Je teda pravda, že když jsme se o tom bavili ještě než jsme šli do vysílání, tak vy jste říkal, že i učitelé vás podporují v tomhle vašem zdravě obchodní školu do Žďáru. To musíme, ano, ano. Takže podpora mezi žáky nebo studenty a učiteli je veliká. To je potřeba. Kolik má ta vaše škola lidí, prosím tě, víte to? Spoustu. Spoustu, tak jestli ta spousta každý bude hlasovat. Minimálně jeden hlas. No jasně, nebylo by to jeden denně, tak je prakticky o vítězi rozhodnuto. Duo Amatér, dnešní hosté v rámci soutěže Vysočina hledá talent, za chvíli se budou obhajovat. Proč byste právě pro ně měli hlasovat? Vysočina hledá talent. Nejen, že jsou neskutečně energický, ale jsou hrozně zvídaví, protože už před chviličkou. Hele, na co je tady to červený tlačítko? Kašel? Můžeme zakašlat. Holky, vy jste takový akční, povězte mi, jak to vůbec bylo se samotným přihlášením se do soutěže. To bylo tak, že jsme seděli u Terky doma na posteli, měli jsme před sebou otevřený počítač, koukali jsme na vyplněnou přihlášku a přihlásíme se. Pošlem to, zmáčkem to naraz. Tak jsme to zmáčkli naraz a pak jsme si řekli, proč jsme to vlastně udělali. A že jsme to zmáčkli dvakrát, takže ty přihlášky přišly dvakrát. Vyplatilo se, toto je dvojjištění, tomu rozumím, pro jistotu, kdyby náhodou. Děvčata, takhle, kdyby to dopadlo, kdyby to všechno klaplo a vy jste byli nejúspěšnější v rámci soutěže Vysočina hledá talent, to vám přejeme samozřejmě. Co vás na tom láká nejvíc? Všechno. Všech cen, myslím. My když to vyjmenujeme, tak je to videoklip, tak. Dál nahrávka, potom různý festivaly, koncerty a taky hraní u nás na Hitrádiu Vysočina. Tak pro mě osobně asi ten videoklip a ty festivaly, protože tam jsme nejvíc v kontaktu s lidma, určitě, takže asi to. Určitě. Já si taky myslím, že určitě ty festivaly, akorát to je teda už jiný level. No to už byste museli brát vážně, to už je takový jako... To je opravdu, jak říkáš, to je vyšší dívčí trochu. Ty festivaly, to už je zase někde jinde, to je pravda. Děvčata, kam byste to chtěli dotáhnout? Co to právě ty festivaly, nebo míříte ještě o něco víš? No, nám asi stačí jenom to, že víme, že máme ty lidi, kterým se ta naše hudba líbí a že nás fakt podporují, za to strašně děkujeme. A chtěli byste se tím živit? My moc nemíříme, my uvidíme, jak to dopadne všechno, tak nějak to vyplývá. Všechno to vyplývá, zatím jsme nic neplánovali, co se dělo. Uh-huh. A
tak nějak to prostě všechno samo. A tak máte děvčata v sobě nějaký jakoby chtíč po nějaký kariéře, anebo to opravdu necháváte takhle, že z toho ty prachy přece musíte taky vidět, ne? Do budoucna. Právě že vůbec, my prostě bereme koncerty, kde nám třeba ani neplatí, nebo takhle, protože my si užíváme hrozně to hraní. My třeba na koncertech máme daný dobrovolný vstupný, kde vlastně ty lidi můžou hodit jakoukoliv částku, můžou tam hodně hodit i vzkaz. Takže přispějte na konto amatér třeba, Občasný, jo? Dobrovolné vstupné. To je sympatický, to je hezký. Jako já jsem si úplně teď říkala, jak jsou takový ty nějaký klubíky, jak tyjo, ty musíme zavolat, protože hrajou zadarmo. Jste se zatím teď trošku neublížili. To je pravda. My bereme samozřejmě peníze. Zadarmo ne prostě. Tak, milé dámy, v tuhle chvíli je ten okamžik, proč by pro vás naše posluchači měli hlasovat. Jsou to právě o někteří vás mají pevně ve svých rukách a možná teďka jsou na těch stránkách Vysočina hledá talent.cz a rozhodují o tom, jestli vám poslal hlas nebo ne. Proč právě pro vás? Takže pokud na těch stránkách jste a pokud tam vybíráte koho, tak pro nás by to možná bylo trošku přínosné asi. A chtěli bychom si strašně vyzkoušet vlastně tady tenhle ten život. Všechno prostě, protože to je vlastně skvělý úplně. A ani tak si myslím, že nejde o to, aby jsme to vyhráli, ale aby jsme mohli tu v té hudbě nějak dál pokračovat. A já si myslím, že pokud by nám v tom mohlo pomoct, tak by to bylo super, protože je to něco, v čem jsme se obě hrozně moc našli. Určitě nám to ukáže další obzor. Nebo něco, čeho se můžeme držet a nějak se v tom dál rozvíjet. Z toho vyplývá, že vás láká mediální svět a hudební svět obecně. Je to jako tak? Mediální asi úplně ne, ale spíš ten hudební. To k tomu taky patří trochu. Neskutečně sympatický holky, Marťa a Terka byly dnešními hosty. Děvčata, držíme palce. Sejdeme se kdy? Sejdeme se 28. února v kulturním domě Tunel. Na těšíme finále. Se na vás. A držíme palce. Dvou amatér na Vysočině. Vysočina hledá talent.